Já dneska letím s Geglem. Jo? Dobrý večer, pak bude. Bude to dlouhý, já nechci letět sám. Slibuješ, jo? Už to říkal dvakrát a vždycky to tam napálil někam úplně nesmyslně. Když ten Gegle poletí dost rychle, poletím s ním. Když ne, tak to poletím skurvit sám. Na tom rohu to je teďko. Všichni se zvedli, už nabrali 50, je to tam, je to tam. One ready! Ready, ready! Jaký silný stopák nebo dobrá stopa? No oboje, já je dohnal tady na tou silnici a měl jsem tam 3,5 metra ze spoda, oni měli jen metra půl nebo 2 metry a pak jsem na ten otočňák letěl vlevo, oni byli o 100 metrů vejš, celá skupina, já letěl vlevo, měl jsem titit. Nedomáčím to až v zemi, ale přece se tady nepřevrátím. Co ten Peťa, ten říká jaký informace? No on se, on byl furt nade mnou, zpět s kovárou. A otočil to a říká, že teďka má slabou malou vejšku, že to asi nedoletí. Come on, naštvaný, že se mu neřekli. Já vám to klouže a kolik to máte a bylo to zpráce sám po sebou až přece je možný, že to je takhle, co musí dát. A ze začátku jsme neměli žádný protivítr, ten vítr fouká jenom dole. To kluci nevolají. Hele, to byl krásný let. Vysoko jsme byli, tam jsme byli. Ha ha ha.